prima je to tak nejhorší. Je klidně piva, vína dost, takže můžete klidně jíst. My jsme to od začátku hned měli na takový jako, dalo by se říct, český, ale i k tomu internacionální kuchyři. A jestli jste se všimli, tak od začátku, co to, tak vy jste na baráku český prápor i za to táče.